Petr Vondráček! Bubeník přijde k psychologovi a říká, když bubnuju, tak mám strašnou chuť na mlíko. A doktor říká, to je jasný, že to je takový krávoviny. Víš, co je to absolutní sliz? Když dva slimáci souložejí v plivátku. Vtip za stovku. Přeskutě zábavná show ve středu ve 20.05 na Barrandově.